Skinball je nový sport, kterému se věnují žáci na základní škole Ležáků a již jsme vám o něm v našem vysílání říkali. Ve čtvrtek 31. května mohli od 9 hodin žáci této školy změřit síly s dalšími týmy z okolních škol a obcí. V tělocvičně základní školy Ležáků se totiž konal první turnaj partnerských škol kinballu. Turnaje se účastnili základní školy z Hrálce a Svratky a za Hlinsko pak školy Smetanova a Ležáků. Hrálo se systémem každý s každým v kategorii mladší a starší žáci. V mladší kategorii, kam spadaly 6. a 7. třídy, se o nejlepší umístění postaral tým pořádající školy Ležáků. Na druhém i třetím místě se umístily celky Svratky a čtvrtá skončila základní škola Smetanova. V kategorii starších žáků, tedy 8. a 9. tříd, rovněž vyhrála základní škola Ležáků. Druhý skončil Hrálec, třetí Svratka a čtvrtá Hlinecká základní škola Smetanova. Školy plánují pokračovat v započaté tradici a odvetné kolo se bude konat na podzim ve Svratce. Více o tomto novém a zajímavém sportu najdete na jeho oficiálních internetových stránkách.